Roste kukuřice na farmě? Ano, mám boj s kukuřicí. Ta je vysoká skoro jako slon. Roste narozeninový dort na farmě? Ne. Narozeninový dort si ale můžete osobit zvířáci z farmy. Rostou dýně na farmě? Ano, na dýňovém záhu. Páni, to jsou pěkné dýně. Rostou příšerky na farmě? Ne, ale příšerky mohou být farmáři. Yeah.